Nazdar, psychopati. Dnešní videosák začíná trošičku zvláštně, doufám, že skončí radostně, nebo ne úplně, že skončí, ale asi skončí. Asi poznáváte Můročku a Tajdu, můžu říct, že oba milují krabičky, ale pokud je krabička zabraná, tak Tajda si bere speciálně jenom tuhletu židličku. Nicméně mě volal Likvouš. Za prvé mu zřejmě budeme gratulovat, nebo jemu gratulovat. A za druhý ta jeho kočenda má kocourka mourovatého, kterého bohužel nekrmí, nestará se o něho a chce ho vypustit ven nebo do útulku. Je to vlastně kocourek jenom v bytě a teď mě napadají různé slova, jenom ne, řekl bych, slušné, takže to řeknu asi tak. Teď povezu právě škrovčičku do Sobětuch, dám si tam kolo na střechu a posléze přijedu, vezmu Kiu a pojedu za Likvoušem, protože mě volal, hele, chce ji prostě vyhodit hned. No a kocourka vezmu. To je jasný. Kocourka vezmu. Vezmu ho k nám. Udělám na Facebook nějaké fotky. Potom, jak uvidíte tento videosák, kdo bude o něj mít zájem. Ale prostě ho tam nenechám, nebo ne, aby ho vyhodila na ulici. Mám vždy to kolo normálně. Kolo. Ty máš škodovku. Já jsem zaparkoval dál. A jdu. Co si o to myslíš, že jedu, no? Co si o to myslíš, že jedu pro kocourka? Jasně, já vím. Teď doufám, že u nás nezůstane natrvalo. Takže si jdu vzít kolo, kde mám můj lásku, užovku. Je tam. Kolo dám na střechu. No a to je vynikající, tam má normálně držáčky na kolo. Jedu teda sobě. Takže, vlastně mistr Špagát mě radil, jak tam dát kolo. Bohužel jsme to nepoladili. Absolutně. Špagát to ještě rozbil, tady matku. A fakt nechápu, jak to může být. To znamená, že mě bude muset Růža odvést. Špagát na mě sere, nechce mě pomoct, nechce mě odvést. Já nemám čas na to. Jo, nikdo nemá čas. Ale já jdu odvést kolo a... To jsi pomohl, ale dívej, co tam letí. Stíhačka. A jo, pojedeme stíhačkou. Tak a máme tady opět Růžu, majitele vynikajícího bazaru servisu v Sobětuchách. Hele, škorovička krásná, vynikající, moje kočanda je teda umístěná. Zjistil jsem, zatím nebliká, přestává blikat, když tam budou nějaký pojištičky. Chcípe to teda na... Vyčí je už 40 roku, to až budeš chcípat, taky budeš chcípat. Počkej, kolik mě bude, mě už je. Až ti budeš chcípat. Dalších 40 roku. A víceméně tam ta voda, jak jsem ti říkal, že to v tom volnoběhu vyvařovalo, tak jsem nadolil vodu a jo, ne, otevřeme. A už to vlastně nedělá. Dobrý, my se na to podíváme. Podíváme se na vodu. Co jsem nadolil? Dolil jsem tam vodu. Jinak máma z ní byla úplně unešená. Byl jsi pochválený. No, normálně když jedu, tak v Pardubicích kočandy skáčou. Tady mi to vlastně vyvařilo. Vlastně. Tu jsem teda dolil, počkej, jsme se podíváme. Hladina dobrý. Jo. Trošku tam možná ubylo mě. Ne, tam asi má, ne. Až já tady vidím hladinu. Počkej, takže dobrý, jo, dobrý. To drží, to drží. Takže to drží. To je jenom asi, jak to běželo na volu. Tak, jinak volej žádný, jsem neviděl, že by teklo nic, nic takového. Volej, zkontrolujeme, jestli dáme nový volej. Nebojte. Výborně, výborně. Tady zítra přijdu s mistrem Meissnerem, opravářem. To se ještě domluvíme časově. Jinak můžu říct, že jsem z toho auta úplně unešený a nadšený. Koukám doplňky, jsi doplnil za nejnáš. To mě dala, no, to mě dala maminka. Jak tam pak jsou ty plagatose, to ti tady nechám, spotli jsem s Meissnerem, to dáme zítra. Samozřejmě, pokud bude chtít nějaký zákazníček a něco si koupí, tak dostane speciální plagatos. Určitě. Tak, ale jinak teda opravdu říkám, že jsem z toho unešený z toho auta. Jak teda všichni lidé, nebo hodně lidí trápí za prvé, kolik to stálo a
Myslíš si, že jsem si to půjčil? Můžeš říct, že to nemám půjčené, to je moje osobní už vlastnictví. Jseš majitel. Díky. Dobrý, takže ty mě teda hodíš do zemnic, jelikož... Jinak samozřejmě vidíš tohle sto, to ne, to tam nemůžu. To je špatně. To není škrovka. Ne, takže to. Podívám se do mého retrokoutku na půdě. Na půdě retrokoutek, no. Já si myslím, že pohledáme třeba správnou škrovácku masku. Bez toho to nemůže jet? Bez toho by to nemohlo vyjet. Teď jsem soudruzi v Rumunsku, teď bys to byl pav. Ne, to by řekl. Škrovka a Volvo. Ano, to není možné. Tak, světla jsem vypnul, předpokládám všechno v pořádku. Dobrý, takže my půjdeme. Díky. Tak, co třeba říkáš, že jsi viděl na tom videosáku, jak se cítíš teď jako hvězda filmová budoucí? Hleč, tak jako ještě má, nevěděl, samozřejmě 6374634, obrovský díky. Má to tak jako šťávu, má jo, to sledovanost, jo. Já si myslím, že jako, že je o tom, jenom se to svědčí o té praxi, je to o praxi. Tak, ano, takže až budeš svědčit další videa, samozřejmě. To jede taky v tobě? Já jsem se. Dobrý, takže zítra se tady domluvím ještě na čase a opět má růža biznis, takže já dám stopping. Opět někdo volá, dej stopping. Takže růža zavírá, každopádně teoreticky mám ještě jedno vozítko, ale má to, řekl bych, drobnou vadu, jako vozítko do Rumunska. Jo, je, řekl bych, chybí tam světlo, jinak to je prostě cajk, takže je teda možné, že pojedu ještě tímto vozítkem. Co si lidi o tom myslíte? Takže růža mě hodí a já teda pojedu za Likvoušem někde ve městě pro kocourka a ještě kdo mi lidé dobří volal. Volala mi Paštika, že v Pardubicích potřebuje si něco zařídit. Volá mi, budu tady zhruba měsíc. Potřebuju stan a já, takže jsi zpátky na ulici. Proč nejdeš na noclahárnu? Víš co, potřebuji si něco zařídit. Nemám peníze, potřebuju stan, ale okamžitě. Co k tomu dodat? Jinak ještě Eddie má vyplý telefon, nevím, kde se pohybuje, jestli je u Bruslose, to se vše dozvíme. Takže zakupuj takhle. Takže díky za odvoz, zítra se uvidíme a dáme škodovčičku, nebo vlastně ty, do cajku. Čus. Tak. Jo, to je masakrojní vozítko. Takže já si jdu přesednout do klasické kvěčky. Ještě si teda půjdu dát bílky, rychlosti bílky a jedu za Likvoušem. Jedu posléze teda s ním pro koťátko a pak teda asi za majsnerem, abych mu to řekl, ale uvidíme, jak to budu klasicky stíhat. Pozvědám ten pers. Ale ještě Mája by vám rád ukázal, mu teda říkal, abych na to nezapomněl, jeho domeček, který zatím není hotov, ale staví se. Maju, kde máš ten baráček? Maju! No Maju, pojď ukázat baráček, Majučku! Maju! Sledujte, jak letí. Maju! Majušku, no tak pojď ukázat baráček. Majo, nikdy máš baráček. Tak pojď baráček, pojď. Ha, pojď ukázat baráček. No baráček, to jsou základy. Majušku, pojď se pochlubit. Že na mě ho normálně už vykázala, nebo chce ho vykázat z našeho baráčku. Ty to přehráte v hlavičku, co to je? Takže tady bude mít Majuška svůj baráček. Bazénkem, s okýnkem. Maju, pojď teda to nějak představit, no. Hele, a ty tam budeš chtít bejt v tom baráčku? Budeš tam, no, já vím, a budeš tam chtít bejt? Co? No, já za to budu chodit na návštěvu, no neboj, tak pusu ještě. Tak, šikulka. Dobrý, takže já si udám bílky, no a... Maju, budeš to teda představit? Slyšte. Já nevím, jestli to viděli, ale prostě má, když má roz, tak obrovský začne lítat a točit se a to je fakt úplně masakrovidní. Jo, moment, ještě musím dát jablíčko. Vydržte, musím dát jablíčko. Tak. Na Majušku, na jablíčko. Jo, jablíčko. Tak. On má Arči Goldeny, já tam mám samozřejmě ještě malináče.
Tak, bílečky hotové, bohužel Mája vniknul do obydlí a co si myslíte, že dělá? Ty, to je borec. Lidi, to je apetit. To je želikvouš. By měl tady stát na zastávce. Nikde ho nevidím. A sestupení kočant. No a tam samozřejmě likvouš. Už ho nechte bejt, už ho nechte bejt. Tyjo, co to je za ty kočandy? Tyjo, tady jich je asi 30. Oni po tobě jdou jak slepice po flusu. Jo. Jak je to možný? Ahoj tati. Čau, ahoj, lásko moje. Ahoj tati. To mě ani překvapilo. Připoutej se, táto. To mě ani překvapilo. Takže to dopadlo tak, jak jsi nepsal a jsi oficiální... Ještě ne. Ještě úplně ne? Na kolik procent? Děkuji, to asi na 100, ale... Takže ale... oficiální taťulín? Až se zrozumí, jestli to je moje. No to se dozvíš, až doví, v jakým vole. Asi roce života už dítěte nebo dvou, takže zatím jako je teoreticky možné, že to je kohokoliv. No, ale tak jako na tomu to je, jako vypadá moje, no, ale, ale je... nikdy se neví, kde se člověk takzvaně zamotá, ochomejtne, brkne a je takzvaně oplodněn. No zase, no. Ale, takže... A ona mi říkala, že je chytlavá. Je chytlavá. Někde prostě trochu. Přijde kolem obchodňáku, projde kolem ní chlap a je to tam, vole. Tomu se říká chytlavá. Tak, jinak, co to, nebo to koťátko, to už je kocourek, no. Kocourek. Já už jsem jako říkal na začátku trošku úvod, no. No. To mě trošku jakoby mám pro, až tam budem, rozčililo dneska. Až tam budem, ano. Tak to a že ti má říct, že ti hrozně děkujem, že se ho vemeš, nebo že se ho vemeš a někomu dáš. Důvod? Můžeme říct důvod? Nevím proč. Ne, důvod, proč ho nechce? Nevím, mě to bude chybět, ale... Tvůj názor, jaký je důvod? Nevím, proč se o to joga nepostane. Ty vole. Jako mít doma kočičku, která má suchý, nebo která má záchod a dát jí dvakrát denně nějaký granulky a vodu, myslím si, že není až takový problém a až takový zátěž. To není. Prostě chci se ho zbavit, mě to je jako tak... Lepší ho dát někam k někomu, kdo se bude mít dobře, než prostě ho vyhodit. To byl tvůj nápad, protože jinak už měl normálně být Alouk vykázán z baráku, ty jsi mě volal, že to nemůžeš jakoby přenést přes srdce. Ne, protože mě ho velí to. Mě tam bude chybět. Já ti to řeknu na rovinu. Fakt, úplně jsem to jako nepochopil. Protože on vždycky přišel v Luci za mnou, lech si ke mně, oblizoval mě všechno. Takže on je. Přítulný, ještě k tomu vykastrovaný, hele, já ho teda naložím, vezmu ho domů, udělám nějakou na Facebooku a tak dále fotky, pokud někdo o ně bude mít zájem. Já jako furt si myslím, že se u takhle, že se u tebe bude mít líp, i kdyby ne, ale já ho nemůžu, já mám dvě vím, kočky. Ale jako, já vím, ale než ho někam dáš, no, nebo to, když ho někdo veme, tak je možný, takže, že tam zůstane. Takže sebe to, protože on je hrozně přítulný. Ale on ti podává packu, to je pes. Tak pes. Někdo může mít srdce, to prostě ho dát pryč, to je pes. Když ten, ta starost o něj je minimální. Já jdu na záchod, minimální. Já jdu na záchod, on je se mnou, ne? Já jdu ze záchodu a mu podle pacičku. Jako mě bude chybět, jako jo, ale co mám dělat? Mám nechat vyhodit na ulici? Asi ne. Ale já úplně prostě, já za sebe tohle to nedokážu pochopit. Já to nedokážu pochopit. Já taky ne, nedokážu. Když má někdo kocourka, starost je minimum. Ty granule stojí minimum. Minimum, záchod, takže chodí si na záchod. Ten kocourek si spínká nebo si s tou mazlí, to znamená nemá, někde ti neotravuje, nic. Samozřejmě s pejskem je větší starost, ale s tou kočičkou je téměř nulová starost. To jo. Jakoby nic. Já jsem ji teď ještě chtěl volat, jestli to chce rozmyslet, jestli to opravdu chce dát pryč, Matesa. Takhle, uděláme to, já tam zaparkuju dole, ty půjdeš nahoru. A vrátíš se buď to teda sám, ne, nebo s kocourkem. Ne, ona už je rozhodnutá. No, už prostě rozumím to. Já ho teda vezmu domů. Jinak teda kdo mě volá, poslouchej dobře, volá mě Paštika. Paštika, pamatuj si na Paštiku, ne? A volá mi. Aleši, tvůj názor. Teď tady budu něco zařizovat v Pardubicích. Asi tady budu měsíc, potřebuju stan, ale okamžitě. A já, jak? Co budeš zařizovat? No, potřebuju stan. Nejlépe dnes. Proč nejdeš na noclahárnu? Není.
není. Co si o tom myslíš? Ne. Něco bude zařizovat měsíc a potřebuje k tomu stan? Na tom docela hernu bys vždycky našel. Tak. Takže bude to opět herečka na ulici. Byla někde ve Frýdku, tam byla u nějaký mámy. Zřejmě, jinak když mě volala, tak už jsem ji slyšel po hlase. Zřejmě se tam prostě přeživovala, podle mě taky prostě vyrazila. Tak to je prostě můj názor, to je asi tak celý. Takže ale já dám stopping a já tam skočím. Počkám dole, jo? Takže za chvilku uvidíte, jestli si povezu kocourka, anebo si povezu malinkýho likvidátorka. Jak se jmenuje? Zatím kocourka. Mates. Mateska. Ale poslouchá jak pes, opravdu. Když mu řekne Mates, tak jde za tebou, kamkoliv. Tak za chvilku nám ho zřejmě představíš. Ale já se tady ještě říkám, Baťo, já jsem... Jo, jdu. Lidi, já to úplně chápu, tohleto, jak může někdo dát svoje děťátko, jak už teda jde. Takže já dám stop. Takže stále čekám, jestli přijde likvouš s Matýskem nebo bez Matýska. Každopádně máme chvilinku čas a přečtu tady dopisák. Ahoj princezny, posílám vám náramky C-čka na cestu do Rumunska. Jednoukrát pro Aleše, jednoukrát top hvězda pan Meissner. To bílé auto užovka je pecka. Pasuje ti. Je zábavné, těšíme se na videosáky a na dnákulu z taty likvička. Ahoj Kiverča z na jo, a těšíme se na drákulu z na to nepřečtu. Na drákulu. Tak, a co teda, nebo to už jste slyšeli, přišlo. Céčka, sbíráme Céčka, hele, obrovský díky, jsou tady dva náramkosy. Jako už ještě nejde. Uvidím teda, jestli mě budou. Takže toto lidi, kdo neví, jsou Céčka, jo, s tím se hrála klasicky čára a byly různé tvary. Byly i svítící, fosforové, ty měly větší cenu, to tady vidíte, že nejsou. Jo, ale C-čko, paragrafy, C-čko, S-čko, S-čko, H-čko, jo, jsou to prostě C-čka, G-čko, co tady ještě máme. Paragrafy to byly asi nejvíc, nebo ne, nejvíc to bylo, ale zase byl delší, to znamená, když jste házeli, třeba někdo hodil C-čko a ty vzal třeba paragraf, nebo dva paragrafy, házel se o jednou, o dvě, třeba o takové celý řetěz. Takže se spojil třeba 10 a kdo byl blíž, tak samozřejmě bral. Tak a ještě tady něco tady máme. Aleš Meissner 2045 na cestách. Aha, 2045, ty vole. Tak to je psychopatický dochtůreček. Aha, tak už tady je Matesek. Já posledně jenom ukážu, tohle je vlastně takový, že poslal zase Verča, víš, z Ostravy. Jo. Můžeš pozdravit, taky tě zdraví. Tak jo, zdravím taky, ahoj. Zdravím vás do Československa na cesty, Meissner, na cestách bude pecka plus likva v kufru. Likva v kufru! Posílám Bruslosovi hodně zdraví, super videosák z cest. Jebe, jinak teda Čechoslovák. Retro pozdrav, alež by Čechoslovák. Bruslos včera byl takový, řekl bych, unavený velice. A jsou tam nějaké ještě věci, co tady má na vypraný, nebo co říkal, ne? Tak, ale počkej, co teď? Ale ten záchodek a to, že neří musí umejit, že ten ti ho dá zítra, ale jinak prostě... Tak to nemusela mejit, jako, ať to nemusím zase zítra. Pro záchodek. Tak řekla. Ne, ale já jsem zase nepojedu zítra pro záchodek, kámo. Jinak že ti hrozně děkuje, že se o ní postaráš. Tak počkej, uvidíme, jestli teda... Víš, Matez. Matýsku. Kudeš? Je ten krásný, ukaž. A on neuteče, když mě dáš jako na klín. Matýsku. Počkej. Matýsku. Ale už se tady chodí. Takže je to teda kocourek vykastrovaný, jo, zhruba dva roky zříkal, si no, myslíš? No, dva a půl roku. No. Dva a půl roku, tyjo. Mazlivý ho zkusíme ještě. A jako je zvyklý na doma, jako jo? Ne, jenom doma byl. Hlavně, co tam jde leze. Já jsem teda samozřejmě nevzal Matýsku. Nechá se pochovat? Jo. Matýsku, pojď, kocourek. A je takový velký docela, co veče.
Nevyžralej. No ale že takový, jo, Matíšku, no jo. Ale co třeba kás, co na mě koukáš? On tě nechce nechat. Ne, on mě chybě, mě bude chybět, já to řekl na rovinu, mě bude chybět, jo. No. A teď no, ale budeš ale dobrých rukách, nebo? Já to fakt úplně jakoby nechápu, budeš že starost o kocourka je úplně minimální, minimální. Kdyby se jednalo ty granule, tak já ti je klidně koupím, jako ty to je 100 koruna a vydrží to já nevím jakou dobu, nebo? Prostě už se chtěl zbavit hodně dlouho, já o tom vím, od té doby co tam. Za mě si myslím takhle, že kdo tohle to udělá, tak úplně za mě má, nemá až tak dobrý srdce, to řeknu jako na rovinu. Uvěď, Matisku. Protože tohle to jako dát dítě, to je víceméně dá se říct úplně svoje jakoby dítě. Fakt je teda mazlivej a... Je, jako on je takhle zvyklý, no prostě. Nic se bude s tím nedá. Fakt je bude chybět, no. No to vidím, no. A co teď, no? On potřebuje prostě být doma. Ale ono je možný, že ještě mě se zůstane, že bys mohl navštěvovat, protože až uvidí žena. Ale uvidím, já tam mám tajdu, ten je taky vykastrovaný a mám tam teda kočičku. To znamená, pokud se snesou, tak nevyličuju lidi, že tento kocourek mě zůstane. Uvidíme, pokud se někdo ozve a byl by zblízka, aby jsme mohli s Likoušem navštěvovat, viď? Aby jsme ho navštěvovali, tak samozřejmě bych ho dal, ale... Tak nic, tak si pojď baťoch teda. Jo. Co jako, ty vole. Lidi. Lidi. Tak ty asi jsi zásoben teďko, ne? Jo. Peníze nebo něco dostal se asi. Ne, dobrý pohodě, ale všechno. Ale já děkuju, že jsi vzal. Protože no, aby jsme jako, do tulku nebo vyhodili ven. Neexistuje, aby šel prostě. Tak jo, máte se. Neboj se, jdeš za lepším. Tam ti bude dobře. Jde tam jít to, společnost. Dobrý, tak, máš jo, všechno teda, jo? Jo, ale díky. Jo, dáme si vědět. A tady, taky moc děkuji. Zavři. Ať ne to. Čau. Ale se si myslím, že zůstane u tebe, víš co? No ale jako až to uvidí žena, tak jako... Hele, on se s tebou loučí, úplně hele, se s tebou loučí. Tak jo, hele, čau. Ty jo. Je bingos. Tati, čau, ale díky. Taky, tati. Čus. Takže hele. Kocourek je tady u mě. Likova nic nechtěl, protože byl za svým blízkým člověkem, který mu se nic nedal. Ale já teda za Meissnerem jsem podvezej teda, protože auto tam je odvezený a mám ještě další činnost. Chci se projet na kole. Jo. Máme skoro 15:30 a jdu opět do práce. Každopádně se ještě o něj můžu stavit. Nějaký vajnost tam je a toto mu sdělit. Ještě lidi mě napadlo se stabiti raketové kosmické stanici z Daedi, která již není na ulici, tam náhodou nebude. Jakož pokud jste viděli ten včerejší videosák, tak tam chrápala pod stromem. Aha, bude pršet. Máně už je. Hřmí bude bouřka, lidi. A už je i to cítit ve vzduchu, ta bouřka. Hele, že nekecám. Jo, jsi zase tady? Jo, další. Ty jsi tady, Eddie? Tady. Jak to? Jo, jsem tady. No já myslím, že jsi, už nejseš na ulici. Ne. Jsi opět na ulici zpátky. Co? Jsem na ulici. Jsi na ulici opět zpátky? Čau. Ne, já myslím, že jsi u rodičů na chatě. Ne, co? Ne, tam pojedu. Někdy. Teprve. A proč tady zůstalo? Protože tady mám kamarády, ne? Jo, ale oni tě tady včera museli úplně nechtěli. No, tak... Vy jste dělal docela běkule včera. To je zajímavé. No, já teda nevím. Hele, pozdraví tě, Likvo, už máš tam tady pro nějaký hadry, máš to vypraný, protože já jsem si tady vzal toho jejich kocourka, oni toho kocourka už nechtějí. Takže ho mám teď v autě kocourka. Kterýho? To ty nevíš. Kocourka a máš se tam tady stavit pro nějaký hadry, co máš oblečení vypraný. Jo. Teď tam je, takže vlastně můžeš kdykoliv. Jak budeš mít čas, jak si bude chtít.
Tak ty teda tady zůstáváš? Ne, ne, já jedu zpátky. Jo, kdy? Někdy, jo? Nebo? Nevím kdy. Jo. Nevím kdy. Hm. Koukám, že jsi trošku zase pod mlíkem, dneska zpívám mlíko. No, abych ti pravdu řekla, tak jako jsem dneska nevypila vůbec nic. Já to vidím, no. Už neřáklý trapez. Tak, hele, co teda s váma? Vajnos máš, viď? Jedno vajnos tam mám. Ne, počkej, tak ty nepiješ. Chceš jedno vajnos? No, dal bych si. Jo, tak chceš ho přinést nebo dojdeš si? No, klidně si dojdu. Tak pojď tady do auta jenom. Já bych dal Eddie, ale Eddie nepije, tak nemůžu dávat. Já nechci. Já vím, když ty nepiješ. Teď já vím, to je daný, ty nepiješ. Teď jo? Ty jo. No, nemusíš ani brát boty, já tady parkuju. Vem si tam nějaký pantoflíčky. Nemám. Nemáš pantoflíčky? Ne, bohužel. Ale si nemůžeš pít to trochu. Jo, donesu, jasný. Ať se nemusíš obouvat, viď? Nic, já to budu na sebe. Máš se pod mostem? Nevíš. Já mám zjistit s ním nějakou jenom action, ale... Jo, protože já jsem mu říkal, že já zítra přijedu. Že až zítra budu řešit to auto. Dneska jsem ho odvez do servisu, víš? A pak jako action. Action. Jo, chceš to hodit? Dobrý. Takže tam to víš a já se stavím, máš krásně nařáklý trapez. Čus. Je vingos. Čus. Co? Dobrou, Eddie. Dobré, krásné sny. Ale je půl čtvrtý už odpoledne. Nic, to jsou malý věci. Hele, čus, je vingos, dobrý slos. Čus, Eddie. Čau. Já se stavím asi, jestli večer, to už tady nebudeš večer, ne? Já? No. Já budu u koček. Zase, jo? No jasný. Vždyť už ale nejsi na ulici, ne? Cože? Ty už nejsi na ulici. Ale jsem. Aha, ty jsi včera říkal, že jsi do práce, nejsi na ulici. Tak jsme se zasmáli. Čau. Teď prý od rána nic nepila, říkala. Od rána prý nic neměla. Jedna paní povídala. A já tady mám vytetovaný na čele dement roku, viď? Dement roku. Tak jsem z toho trošičku jel, nevadí. Písek. Takže lidi... Viděli jste. Eddie už na ulici není. Ne, vlastně on říkal, že je. Já už se v tom ztrácím. Jo, takže vlastně na ulici opět je. Opět je na ulici. Hrábe tam, že ho požrala velice klasickým stylu stavu. Takže půjde ke kočičkám, samozřejmě do sportu a už asi to přísloví nemusím opakovat. Jednou bezdomovec, navždy bezdomovec. A Eddie, řekl bych, je úplně klasická herečka. Přečkala zimu, parazitovala a opět je tam, kde je. Protože tam chce být. Zkusíme majstnerosa a pojedeme teda s kocourkem domů. Lidi akorát procházel, já jsem ho nestih, Pedro šel směrem ke chatičce, nebo kde je, Bruslos, Eddie a neznámá. A nesl si klasickou pochutinost. Nějak vypadal čistě, měl šiltovku a kdybych nevěděl, že je na ulici, tak normálně to ani nepoznám. Ale skočím teda most, až si myslím, že tady nebude, že bude spíš číňanos. Takzvaně rychlá action. Jo, to už vidím.
Máme se rostlení. Takže zkusím ještě Číňanos. Takže jsem Číňanos. Klasické drbáčko si na vajnos. Vidíme tam, jestli tam mají se nos vůbec budět. Budět nebo budět slunce, budět. Ale to jinak. Budět. Budět slunce, budět nebo budět. Co já nevím, jak to je ta písnička, budět já. To jsme se ještě učili právě ve čtvrté třídě za komunistů, kdy byla ruská mluva, neboli jazyk, povinný. Jak ti bych já zavut? Měl zavut Aleš. A jak ti bych já zavut? Aha, on si mě ještě kdo. Majsteros, jdu se s tebou domluvit. A Marian tady stále je. Našel jsi z práci? Já? Ne, Marian. Čekaj, tebe neberu. Čus. Čus, máš práci a ubytování? Ještě ne, zatím ne. Tak, nevadí. Dobrý Joy, jdu se s tebou domluvit. Zítra se stavím zhruba asi kolem 10 pro tebe. Auto jsem odvez Škodovku do toho servisu a zítra pro ní pojedeme, která už by měla být v cajku. Jo, takže to stíne za den, jo. No zítra to udělá. Dneska jsem mi tam odvez a já jsem se ještě stavoval tam vzadu za Bruslákem, je tam teda Kačena a je tam ještě Eddie vzadu. Já vím. No, takže zítra se pro tebe stavím. Tak, ať to urychlíme. Tady máš drbáčko a já musím jít. Vajnos. No, tak to dožebráš. Mám posledních 40. Nebo ti požičám, Marian. Má stravenku. No. Koho? Máš dobré pracky, ne? Trapez. Čus, běž na tu práci, kámo. Nebo ti uteče, je bingos. Zítra, jo? Co? Kámo, já jsem po noční trénu a mám další aktivity. To ty neznáš. To herci neznají. Majster to zná. Majster, řekni mu to. Hodně pracovních úspěchů. Jebej. Kam spěcháš, vole? Tak samozřejmě herci mají času habatěj. Ale pracující člověk je zajímavé, že nemá. Takže jsem si Majstera odbil. Okamžitě, aniž by mě chtěl osmrovat, samozřejmě mu to nestačilo. Ale musíme si herce trošičku, řekl bych, držet při zemi a ne úplně přemlsávat. Měl tam prostě všechno. Musí také trošičku, řekl bych, svůj šarm použít a jet to Mringos. Takže kocourek je tady, je vystrašený samozřejmě. Zítra teda servis. Marian už jde do klasického herce. Takže viděli jsme dneska toho poměrně dost. Zjistili jsme to, že jednou bezdomovec navždy bezdomovec a těším se zítra na Kočandu Užovku, protože když jedu tímto, tak nic, ale když jedu normálně Kočandou, tak Kočandy normálně šipky do auta a lidi, to je kundolab. Jedem, Matýsku. Jsem zvědavý, co na tebe řeknou, to vám ještě ukážu, co na něj řeknou. Tak a bonus bude, co na něj řeknou ostatní členové rodiny. Takže lidi, ještě než jsem viděl z videosáku, tak mi volala opět paštika, že ve městě vypila 3 bajnosy, to znamená, že mluvila velice zvláštně. Každopádně říká mě, hele Aleš, já už dnes nemám kde spát. A já, to teď. Jinak ten stan mě dej na to staré místo, jak jsem byla s Vladem, který vlastně teď na Slovensku schání mapy, které mu snědli medvědi. A potřeba bych to jako okamžitě, protože dneska už jako budu někde na ulici spát. Do noclehárny už mě nevezmou, protože mám 3 vajnosy. Takže tím to je vykrytý, že vlastně do noclehárny by stejně nemohla. Takže Aleši potřebuju to jako eins fein drei. Co k tomu dodat? Asi to, že jedeme s Matýskem domů a
Tak půjde dál, klasicky. Matísku, Matísku. No pojď, kočourek. Kočourek, moment, já musím teda vzít. Pojď, kočourek, kočourek, no kočourek, no jo. No jo, kočo, pojďiče. No uvidíme live, co řekne, nebo co řekne Matýsek, ale spíš ostatní. Na návštěvičku. Kočourek. Tak moment, já se takhle vezmu, aby... Tak co, pevný tady bude někde asi... Zřejmě Majušek. Kočoulek, kočoulku. Některé lidi opravdu, pokud ho někdo chcete, tak samozřejmě ke mně do zpráv, fanpage, Facebook. Tak, hele, Murečka. Murečka. Hele, Murečko. To je Matýsek. To je Matýsek. Tě Matýšek, no, tě Matýšek, víš? Nic moc. Majdo, Maju, hele, to je Matýsek, no, to je Matýsek. Tak počkej, to radši nebudeme. Moment, já tady otevřu. No jo, no jo, no jo, no jo, počkej. No jo, teď moment, já dám stopping. Takže já jsem Maju nechal radši venku. Tady ještě je. Tájo, Tájo. Počkej, já ho dám takhle. No. A Finko, to je Matýsek. To je Matýsek, no. To je Matýsek, on mu dává pusinku. Matýskovi se to úplně nelíbí. Že byl sám, nebyl zvyklý. Tak počkej, Matýsko, já dělám takhle tady sem. A možná mu něco přinesu papat. Jo, on se šel dolů. Ještě tady Tájo. Tá někam šel, lidi. Asi je venku. Takže moment, já dám ještě konzervičku. Tak a uvidíme, jestli bude papat. Matýsku. Matýšku, ty jsi tady. No, kočoulek, na. Matýsku. Matýšku, na. Na Matýsku, na. Tak. Matýšek, no jo, papej, papej, kočoulek. Kočoulek. No, papej. Takže lidi, Matýsek tady rozkouká. No a já si jdu dát byke, to znamená co? Aha, hele, už tam začíná. A ještě jde tajda, moment, ještě jde tajda. Taju, pojď. Tajušku, pojď. Taju, je tady Matýsek. Takže co? Ještě jednou lidi, pokud někdo o ně má zájem, tak budeme rádi, když se dostaneme do dobrých rukou. Než bude u nás díl a potom samozřejmě to dopadne asi tak, že zůstane úplně u nás. Takže on se jde rozkoukávat, no a co hledat? Takže lidi, Muročka hledá Matýska. Tajda také. Tady kde je? Jo, ty papáš. Myslím si, že by to úplně nebylo dobré, dva kocůrkové. Nicméně jsem někomu volal a možná lidi, to víte za chvíli. A lidi, máme tady šťastný bonus na závěr. Tento krásný kocourek Matýsek se dostane do vynikajících rukou. A to Andrejka bude majitelka, nebo Sárinka bude majitelka. Kdo bude majitelka? Tak, Sárinka, Sárinka. Jinak teda bude v baráčku, bude vevnitř. Má tam ještě nějakou kočičku, bude mít kamarádku. Máme Mikešku. Mikešku, ta je také vykastrovaná. Ano. Ty jsou oba vykastrovaný a za mě obrovský díky. Jinak napadlo mě napsat jiné Andrejce. Zdravíme, Andrejku. Takže vlastně všichni. Hele, můžeš ještě říct ten příběh o té kočičce, že jsi říkala, že by se ráda kocourka a který by se jmenoval? Ano, to jsem přítelovi říkala, že poslouchejte. Si kocourek nebude mít jméno, takže se bude jmenovat Matýsek. A je to Matýsek, takže Matýsek se dostal do dobrých rukou. Já mám obrovitánskou radost. Matýsku, co se ti daří? Kdybych třeba někdy jel kolem, tak bych se mohl vetřít. Jenom určitě, určitě. A hele. To je krásný kocourek. Musíš na něj pomalinko. Obrovskou mám radost. Musíš na něj pomalinku. Hele, obrovský díky. Hele, a... jak brečí radosti, tohle na to. Ty máš s tím takovou radost?
Ty jo, takže. Já mám největší radost. Kamaráda. No jo. Tak, mějte se krásně. Ahoj. No a čau.